Naše laboratoř se zabývá výzkumem bakterií, které způsobují infekční onemocnění. Především nás zajímá bakterie, která způsobuje černý kašel, takzvaný, neboli pertusy. Toto onemocnění se bohužel v poslední dekádě zase velice rozmohlo a masivně se vrací. Naše specialita je studium těch triků, které si ty bakterie připravily a vyvinuly na to, aby mohly potlačit naši obrany schopnost. A snažíme se vyvinout nové vakcíny, které by pomohly v boji s tímto problémem. Spektrum našich činností a toho, co tady děláme, skutečně je od vyložené biochemie, strukturní biologie přes buněčnou biologii, buněčnou imunologii, až po zvířecí modely infekce myší a analýzu imunitních odpovědí v infikovaných myších a vývoj očkovacích látek. Takže ten tým je poměrně velký. Já myslím, že určitá unikátnost minimálně na české poměry našeho týmu spočívá právě v té šíři toho záběru a taky v těch zvolených modelech a v těch zvolených přístupech. Díky tomu se nám daří odhalovat ty věci, co studujeme v celé té komplexitě toho problému.